Štěpáne, před zápasem byste asi bod z Plzní brali, ale nakonec tak spokojení určitě nebudete. Tak určitě ne, no. Říkám, před zápasem určitě bychom ten bod brali a teď je to trošku zklamání. No. Měli jsme to dobře rozehraný a Plzeň šel ještě do 10 a kdyby jsme neinkasovali tak rychle, tak si myslím, že bychom to uhráli, ale takhle oni potom se zatáhli druhý poločas, dobře bránili a my ba naopak jsme nenavázali na ten první poločas dobrý a je z toho bod. No. V té úvodní čtvrthodině to bylo asi přesně to, jak jste si ten úvod mohli přát. Tak určitě, chtěli jsme na Plzeň vlítnout, že jsme viděli, že by mohli být unavený, že mají za sebou pohár a o jeden den vlastně odpočinku nebo kratší odpočinek mají. Takže to jsme přesně chtěli a to se nám povedlo. A říkám, je škoda, že jsme to neudrželi díl, že si myslím, že jsme strašně rychle inkasovali na 1-1 a Plzeň má výborný mančáft a zkušenost, kvalitu a takže se tam podpohlídali. Ono to vyloučení jakoby vám skoro vůbec nepomohlo, protože spíš naopak, protože Aydin Mahmutovič tam potom už neměl tolik prostoru k těm breakům, protože Plzeň se zatáhla. Tak neměl prostor, myslím si, že druhý poločas jsme začali zbytečně nakopávat moc balony a nehráli jsme tak dobře kombinačně jako první půli a říkám, je to škoda, no. Myslím si, že dneska byla Plzeň k poražení a říkám, nemáme 3 body, máme bod a naší situaci je každý bod dobrý a kor z Plzní, ale říkám, před zápasem bychom ho brali, teď ve mně trošku dřímá to zklamání. Berete to aspoň jako odrazový můstek pro zápas do Budějovic? Tak samozřejmě každý bod je v naší situaci dobré a v Budějkách prostě musíme navázat na ten první poločas a i na ten zápas na Slávy prostě zodpovědně a bojovně a snažit se prostě bodovat. Aydine, dneska hned na úvod zápasu branka, ale potom to vyloučení jakoby ten zápas úplně změnilo, protože Plzeň začala víc bránit a to vám asi nevyhovovalo. Tak první polovičku jsme začali dobře, dali jsme toho góla a zbytečně jsme dostali a pak myslím, že první půlka byla dobrá od nás a pak jsme druhou půlku přestali nějak rád, začali jsme nakupovat balóny a nevyšlo to. Ta úvodní čtvrthodinka, to bylo asi to, co jste chtěli hrát, dlouhé balóny za obranu na tebe a ty si měl utíkat stoperům Plzně. No jako chtěli jsme hrát po zemi a po stranách a tam myslím si Pavel Hrova dal jeden balón a stihnul jsem to a šel jsem sám na bránu a dal jsem to. Předvedl si chladnokrevné zakončení. Tak šel jsem tam sám, jenom to stačilo trefit a nebylo to jako těžké. Potom, jak jsem říkal, to vyloučení asi to pro tebe nebylo to ideální, protože Plzeň se zatáhla a ty už si tam neměl tolik prostoru k tady těm breakům. Tak možná nevím, co říct na to, ale to vyloučení nám mělo pomoct a vypadalo to obráceně asi. Dneska bod Plzní, asi před zápasem byste ho brali, ale nakonec tak spokojení určitě nebudete. Tak před zápasem bychom ho brali, jsme si říkali, že určitě bude dobrý, ale je to škoda, no, vedli jsme o 10. minuty, myslím, dostali pak červenou a brzo nám vyrovnali. Mohli jsme, Mahmut tam pak měl šanci, kdyby to dal, tak by to bylo asi o něčem jiným ten zápas. Oni druhou půli už dobře nás odbránili, zalezli, hráli na breaky, už si toho Mahmuta pohlídali a už to pak bylo těžký. No to pak v té druhé půli asi bylo úplně opačně, než se před zápasem čekalo. Čekalo se, že Plzeň bude spíš útočit a my budeme spoléhat na breaky, ale ono to bylo obráceně a to nám asi úplně nevyhovovalo. Asi jo, asi to tak je, protože první půli oni byli celkem vytažený a to nám vyhovovalo, že jsme to mohli hrát na Mahmuta, který jim dělal velký problém vzadu, ale tu druhou půli právě čím jim je vyloučil, jak oni zalezli a to už víme, že to je pro nás dlouho velký problém hrát doplných. No. Ty jsi po dlouhé době odehrál celý zápas, oddřel si ho. Tak určitě jsem se snažil hrát pro tým a pomoci jim. Snad se ho pomohlo, máme bod a o to se musíme odrazit a urvat 3 body v Budějovicích.